Policejní razie v pražském dopravním podniku otřásá i politickým vedením města. Primátor Bohuslav Svoboda dal nůž na krk Zdeňku Hřibovi. Jako náměstek pro dopravu se má do 2 týdnů vypořádat s dopady po razii kriminalistů a série obvinění. 13 obviněných fyzických a právnických osob z úplatkářství, to je výsledek razie z kraje týdne. Primátorovi Bohuslavu Svobodovi došla trpělivost. Ze situace viní svého náměstka Piráta Zdeňka Hřiba, který má oblast dopravy na starosti. Věřil jsem, že tu činnost dopravního podniku řídit, kontrolovat. Nejmocnější muž Prahy požaduje okamžitou rezignaci obviněných představitelů dopravního podniku, vyhlášení výběrového řízení na nového generálního ředitele a to všechno do konce října. Místo konstruktivního řešení svědky nějakého okopávání kotníků a zbavování se zodpovědnosti. Primátor svoláním mimořádné konference Piráty překvapil. To, že bude naplánovaná, nebylo konzultováno ani se zástupci Pirátského klubu, ani se samotným panem náměstkem. Jsou tady nějaké úkoly. My jsme už nějaké úkoly v pondělí dali panu náměstkovi Hřibovi po jednání rady, když jsme se bavili o té kauze, aby nám řekl, jak bude postupovat dál. Bohužel nic takového nemám. Mám jenom to, že si čtu na sociálních sítích nějaké vzkazy. Zdeněk Hřib na síti X se následně vyjádřil, že s požadavky primátora jako Piráti souhlasí. Děkuji Slávku Svobodovi, že podpořil naše snahy o vyhlášení výběrového řízení na ředitele dopravního podniku. Piráti o to usilují už od roku 2018. Pirátům dlouhodobě leží v žaludku zejména ředitel dopravního podniku Petr Vitovsky. On sám k rezignaci nevidí důvod. Pan primátor vyzval k rezignaci obviněné, což já nejsem. K rezignaci není ani právní, ani jiný důvod. A jak už jsem opakovaně řekl v minulosti, pokud bude vypsáno výběrové řízení na pozici generálního ředitele, přihlásím se do něj. Podle opozice je ale Vitovský za kauzu jako manažer zodpovědný. Politickou odpovědnost by měl pak převzít i Pirát Zdeněk Hřib. On nejenže je teďka 2 roky náměstek a dokonce předsedou dozorčí rady, ale on předtím byl 4 roky primátor, takže se nemůže vymlouvat na to, že by něco zdědil, co nemůže ovlivnit. Redakce CNN Prima News. Pokud